prosinci se pomalu blíží závěrečné hodiny tanečních a návštěvníky MFC čeká hned několik hudebních vystoupení. Prvním z nich byl koncert světoznámé české operní pěvkyně Dagmar Peckové s komorním souborem Barocco Sempre Giovane. A na další nejen hudební akce by vás rád pozval pan Vladimír Seifer. Vánoční čas nám zpestří hned několik hudebních akcí. Kdy a jaké to budou? První akce bude 7. prosince, vystoupí zde pěvecký sbor Hlásek při základní škole Ležáků a doplní je pěvecký soubor Kvintetky, takže to tady bude prakticky novinka, to tady nebylo. Potom 10. prosince tady bude, myslím si, že to je neděle, základní umělecká škola tady bude mít svůj vánoční koncert. Samozřejmě uslyšíme housle a různé nástroje a uvidíme, co se všechno děti za ten půl rok naučili. Nebudou to jediná hudební vystoupení, kdo ještě přijede? 8. prosince zde vystoupí Marcel Zmožek, je to koncert na přání našich starších návštěvníků a zaspívá hity, které slyšíme v televizi pravidelně. Pomalu se blíží zimní olympiáda v Soulu, kdy můžeme poznat krajinu Jižní Koreje a s kým? 13. prosince k nám přijede Petr Voldán, je to rodák z nedalekého Vitanova, můžeme ho vidět i v pořadu televize Postřehy od minut a vypráví nám o Jižní Koreji a samozřejmě, jak jste říkala, zmíní se i olympiádě, protože tam natáčeli před několika měsíci. Jak to bude s tanečními? Taneční pomalu končí, letos jsme měli dva kurzy a první věneček proběhne 15.12. v multifunkčním centru.